Mají hradu Sovice. Takhle? Může stačit? Kobylka spravedlivý Pán náš, chudého lidu mecenáš, s hodnou ženou měl 5 dětí, pak zle přišlo na něj prokletí. U babici urazil, prudný kořen pak překročil. Opustil pak svou rodinu pro jednu krásnou rozinu. Příběh však špatný konec měl, kobylku hrad pak osaměl. Rozina leží teď v rybníce, co by vina čarodějnice. Prokletí kruli se splnila a rodina rytíře vymřela.